večer, dámy a pánové. Já vás vítám tady v Ostravě, v centru Pant, na historicky první talk show v centru pozornosti. A protože jsme chtěli začít někým ostravským, tak přivítejte prosím potleskem Kateřinu Koulákovou, čili Kači! Krásný večer vám přeju taky. Jsem ráda, že jste tady a díky za pozvání, teda ještě v první řadě, že můžu odstartovat spolu s tebou. Kdo tady jiný by to měl být než Kači, která se najednou tady poslední léta zjevila a je všude a je jí všude plno, takže my jsme si říkali, tohle je jasná volba. Ty jsi byla pro nás jasná volba prostě. Fakt? No jasně. Ty bogo, tak toho si cením. Já věřím, že publikum tě zná, ale... Když přišli, tak asi jo, nebo je tady někdo, kdo mě nezná? Fakt? Tak já vás zdravím, já jsem Kači. Díky, že jste došel. Tak my to budeme směřovat přímo na vás, tam, protože všichni ostatní vlastně všechno ví. Já jsem se teda, začneme, nebudeme to zdržovat, dneska vás taky čeká, kromě nějakých vlastně věcí, které možná nevíte, možná víte, tak vás čeká pár písniček. My jsme chtěli tady tuhle talk show udělat tak, aby vlastně nebyly jenom řeči, ale i hudba. A začneme úplně tím nejklasičtějším. Ty jsi z hudebnické rodiny, začala jsi vlastně strašně brzo. Měli jste dokonce svoji vlastní kapelu, to by mě strašně zajímalo, jak to vypadá, jako že tatínek hraje na basu nebo na bicí, nebo popiš mi to celé. Honzo, můžu říct svoje pocity. No, rozhodně. Ne, to je strašně super, protože vždycky jsem zvykla, že jako z těch rádií, že jako se mluví, jenom že jo, jako s moderátorem, a ty tady jste prostě vy. To je boží, já vám moc děkuju. No tak jo, tak už ti můžu odpovídat, jo? Tak já teďka nevím, jestli jako já jsem tady byl pozvaný nebo Kači, jako prostě, jestli, jak to tady vlastně ne, bude. Já mám jenom radost, víš, jako že to je fakt jako příjemné prostě. A kdybyste chtěli... Samozřejmě. Jakože třeba můžete někdy i tleskat, jakože by to bylo fajn. Jo! Přátelé, spontánní potlesk, nevyvolaný, je úplně ten nejlepší samozřejmě. A já doufám, že hlavně po každé písničce to bude bouřlivé. A teď mi teda řekni, jak je to s tou kapelou a jak jsi začala dělat muziku a co rodiče poslouchali. Tak já ti to teda řeknu, jo. No, tak když bych začala úplně od začátku, vlastně mých rodičů, oni se seznámili skrz muziku. Víš, to byla taková jako ta středoškolská láska, kdy taťka prostě mrknul na mamku a říkal, hele, pojď s námi zpívat do kapely, a ona jako řekla, že jo, podlomili se jí kolena. A takhle vlastně vznikla velká láska. No a z té velké lásky jsme potom vznikli my. Oni založili, oni jednak dělali i vlastní tvorbu, ta se bohužel rozpadla kvůli nám, dětem, že se každý věnoval. Tak jak to bývá většinou, že? Každý se, děkujeme za to, já teda děkuju, každý se věnoval rodině, ale oni měli i současně pořád svoji zábavovou kapelu Sagar, se kterou vlastně hrávali léta už před těmi 25 lety, no a postupem času, táta teda hraje na kytaru, máma zpívá, to si pochopil, no a postupem času vlastně, když my jsme děti, my jsme tři sourozenci, když my jsme dospívali, ještě jsme nedospívali, ale jako vyrůstali, tak nás vlastně zaučovali a brali nás do té kapely spolu. Takže já už od 13 let vlastně mě to strašně lákalo. Jo, zpívat, prostě jsem to viděla, ty rodiče, jak jako baví a baví se sami sebe tou hudbou, tak mě to fascinovalo. No, vzali mě na první vlastně zábavu, tehdy ještě byly ty zábavy, jako echtovní v těch hospodách, strašně se tam kouřilo, jo, prostě zahulené, což jako... 13-letá holka, jo, malá. Prostě vůbec, jako cigarety, alkohol, nic mi to neříkalo, že jo. No, takže to jsem jako nějak vstřebala, no a od té doby se to se mnou táhne, hraje v té kapele, nyní potom, co jsem odešla, i sestra. Takže ještě pořád existuje a hraje. Existuje, no, hrajou a jsou skvělí. Tak určitě to udělej se tady pořádnou reklamu. jakmile je uvidíte. A oni se pohybují jako tak potom našem jako okrese Frýdek, Místek, ale možná, že je uslyšíte i třeba v Ostravě. A jaký byl repertoár? Jako co vlastně rodiče poslouchali za hudbu? Já vím, že mě strašně jako i v tom dětství ovlivnila muzika, kterou poslouchali moji rodiče, a u nás doma pořád z kotoučáku zněli Led Zeppelin a
vlastně do dneška je to jedna z mých nejoblíbenějších kapel, tak jak to tak máš? Tak oni jsou jako opravdu jako big beatáci, echtovní, takže jako Schellinger, to já si pamatuju, Citron, jo, Jel a vlastně Věrka Špinarová, jo, a všechny tady tyhle ty legendy, prostě co oni i vlastně hráli, jo, zpívali v té kapele, tak to oni poslouchali, to předávali i mě, Škorpion, ježi, co si pamatuju, jak oni přespívávali anglické texty, jako jak nikde to nebylo dohledatelné, tak let me take you far away, jo, tam bylo foneticky napsáno, tak to byla sranda, no a já jsem měla teda strašně ráda Roxette, jo, to bylo úplně jako boží. Já je mám rád do dneška, jako to bylo super, když byli tady v Ostravě, tak jsem na ně byl a bylo to paráda. Já jsem je teda neviděla živě, ale věřím, že to muselo stát za to. Hitmakeri, to je naprosto jasný. No. A ty jsi začínala vlastně nejdřív jako s anglickýma písničkama a pak si přesedlala na české. Hmm. Proč to tak bylo? Já jsem totiž chtěla být anglickou zpěvačkou. Ale ty jsi z Frýdku, ne teda? No právě, ale já jsem to jako dítě nevěděla. Takže když se mi paní učitelka prostě v té škole zeptala, čím chci být, tak já si to do dneška pamatuju, že jsem odpověděla prostě, že chci být anglickou zpěvačkou. Já jsem nechápala, že jsem z Palkovic. No, takže to nevyšlo. To jsem začala jako chápat postupem času, že to jako je asi pase. No, tak jsem začala zpívat tak, jak mi zobák narostl. A pochopila jsem, že je mi to mnohem příjemnější i tomu mému publiku jako jste vy, že vy mi taky rozumíte asi lépe, než když bych se snažila jako mít horký brambor. To mi mimochodem taky řekli právě v jedné soutěži nejmenování, že když jako zpívám, tak jako, že mám ten horký brambor, tak angličtina neuspěla. Tak jsem hold přesedlala. Takže to jako nebylo nějakým, že jsi řekla, jako prostě líp by mi rozuměli, kdybych zpívala české texty, nebo zpívám blbě anglicky, tak radši přejdu na češtinu. Víš, co to bylo ještě vlastně spojeno s tím, proč jsem jako začala i s angličtinou, že jsem se jako vydala do světa pokoukat se a tam vlastně jsem mnohem větší úspěch měla s tou angličtinou, protože češtině nikdo nerozuměl a vůbec jako nevěděli, odkud jsem spadla, že? Takže to bylo takové... A zkoušela jsi teda zpívat jako na těch ulicích v cizině české písničky? Jo. A jak na to reagovali, nebo? Víš, co jako záleží. Lidé, kteří jsou kulturně založení, tak se vždycky jako zastavili, se mnou třeba popovídali a chtěli vědět o mě, odkud jako jsem vlastně, protože podle vzhledu většinou typovali vždycky, že jsem někde ze Španělska, ale podle řeči Ježíšmarja, co oni mi to říkali, no asi Ruska nebo něco takového. Jo, to mi taky vždycky říkali, všude z Ruska. Ano. No, takže tak reagovali. Vlastně já bych to zhrnula, že pozitivně. Samozřejmě to je jak kde. Někdo se zastaví, někdo chce, někdo se zajímá, někdo projde dál, ale je to jako ohromná škola. Ta mě vyškolila. No já jsem si to zkusil snad jenom jedno léto a musím říct, že to je velmi zajímavé, ale nikdy jsem nebyl takový ten pravověrný basker. A tak by mě zajímalo, jako kolik jsi měla třeba v repertoáru písniček, protože mi vždycky přijde, že ti lidi musí umět toho strašně moc. Já jsem měla to štěstí, že jsem vlastně hrála už v té zábavové kapele. Ano, a když hrajete v zábavové kapele, tak určitě jste někdy byli na zábavě, tak víte, že prostě oni mají tak široký repertoár a fakt ty věci jsem vždycky uměla většinou zpívat, takže potom jako jsem se musela naučit ještě hrát, ale dříve jsem jezdívala s kapelou, takže to bylo fajn, to bylo příjemné, to jsem jenom zpívala. No ale potom, když jsem hrála jako sama, tak to bylo náročnější, to jsem jako fakt převážně hrála ten svůj vlastní repertoár. A jako vlastně... Takže když si byla na těch ulicích, tak si hrála vlastní repertoár, svoje vlastní písničky. Jak prokládala jsem to. Jo, prokládala jsem to 3 na 3, jo, podle prostě. No a většinou samozřejmě reagovali na ty jako převzaté, že jo. Překvapivě, ale tak to prostě, tak to je, no. Ale když se třeba chytli už na ty převzaté, tak potom zůstali jako další dobu. No a ten repec jako nachystaný, měla jsem nějaké písničky, které znám, které umím, no a ty jsem točila dokola. Nejlepší bylo, když jako jedna fungovala třeba, tak jsem ji točila furt dokola. Jakože hned po sobě? No op třeba, že jo. To byly Roxette, ne určitě? Ne, to bylo For Non Blondes. A tak to je taky úžasný. Že? For Non Blondes a Edith Piaf vždycky jako fungovalo. Takže jsem dvě mohla točit, no. Tak to bylo dobrý. Jak dlouho se tak jako ti lidi normálně jako zdrží u toho baskera, jako na kolik písniček?
To fakt záleží vždycky, jo, ale většinou tak v průměru řekla bych dvě maximálně, protože oni každý mají jako svůj život, že oni si tam chodí po tom městě, cestujou, poznávají, takže když ho ten basker zaujme, tak se zdrží určitě jako na celý koncert, ale u mě se zdržovali tak na dvě písničky třeba. Dvě písničky, přátelé, já myslím dostatek jako. Jo, já jsem byla ráda, ty brďo, že se to dalo poslouchat tehdy ještě. Ještě mi řekni, ty jsi vlastně baskovala takhle ve více státech, jestli jsi zaznamenala jako rozdíl mezi tím publikem, jako jestli třeba, já nevím, v které státy přesně všechno to byly, ale jestli někde bylo chladnější, někde jako zase vřelejší, nebo to bylo vždycky všude podobné? No, to těžko takhle říct. Ono to bylo v rozsahu časovém, vlastně já jsem od nějakých, že roku 2012 baskovala až do minulého roku, kdy jsem to tak nějak ukončila, tuším, to byla Ukrajina, já si ráda zahraju pořád, jako když mám příležitost kdekoliv, ale na Ukrajině, no tak je to o lidech, jako nejde to globalizovat na státy, si myslím, víš, že prostě fakt všude jsou vřelí lidé a všude jsou jako netykavky, tak každá země, nebo každé to hraní má něco do sebe. Nedokážu tady takhle jako odpovědět na to. A teda vřelí lidé, no tak a na Ukrajině to bylo jaký teda? Jako... No tak na Ukrajině třeba zrovna to moc vřelé nebylo, protože to já znám z domova, že jo, moje babička miluje prostě Kaťušu, že jo, tak já jsem se to naučila raz, květa, jabloni, gruši. A jak na to reagovali? Na to? No ježišmarja, on mě úplně jako odepsal, tam jeden týpek normálně po mě fakt chtěl doslova házet rajčatama, že jo, protože oni ty rusáky prostě historicky totálně nesnášejí. No a tak po této písničce jsem to zabalila, protože jsem normálně měla strach. A vydělala jsem si zhruba 30 korun za půl hodiny, a takže jsem si nevydělala ani na kafe, protože jsem neměla cash, tak jsem šla do kavárny a tam jsem dostala kafe zadarmo. To byla kavárna, před kterou si hrála, předpokládám. No, nebyla, to byla taková krásná artová podobná v duchu právě tady toho Pantu. Já jsem se tam cítila dobře, já jsem tam chodila, jsem tam dala už i den předem. No a když mě asi viděli, jako, tak mi dali to kafe, no. Já jsem se právě na to chtěl zeptat, jo, jako kolik si takový basker jako viděla, nebo jako... Nebo zase, jestli to je jako od města k městu, nebo od státu, jak se to mění, a jestli vůbec jako za ten výdělek jako se dá fungovat. To ti řeknu hned, nedá. Jako pokryje to částečné náklady na to cestování, jo, když spíte v autě, takže ty náklady jsou jenom za benzín. Takže takhle se to dá ten výlet nějak pojmout a pokrýt, ale jinak to by ten, já jsem tomu jako nebyla úplně vlastně oddaná, jakože bych si řekla, tak bude ze mě basker, budu prostě z toho žít, já jsem si jenom fakt to chtěla zkusit na vlastní kůži, jako přivydělat se tomu taky vlastně nedá, bylo to tehdy o tom fakt pokrýt ty náklady na tu cestu a zažít něco nového, poznat nové lidi, protože tam jsme se vždycky seznámili i s dalšími muzikanty, ty nám předali jako své zkušenosti a vlastně o tom to všechno bylo. Jako znám lidi, kteří jezdí po světě, ale jsou tomu fakt oddaní a hrajou celý den na té ulici a mění jenom místa, jo. Já jsem po třech místech jako už toho měla dost, protože ono to je, že jo, bez ozvučení, nemůžeš vlastně tam, většina těch měst to má vlastně zakázáno, nějaký sound systém, takže my jsme to jako kamuflovali, že jsme to šátkama zakryli, jo, aby to nešlo vidět. No stejně na to přišli, že jo, jim došlo, že tak jako hlasitě asi nemůžeme zpívat, takže policisté jako fakt strašně často chodili, jako. V Berlíně tam jsem měla snad jenom jednu píseň a tam mě zastavili hned po první písničce. Jo. Já jsem to měla tak jako vyšperkované, no a potom jsem se postavila tady jenom akustik, jo. Ale fakt jako řvát to na té hlučné ulici, přeřvat to, ty krása, no byla síla. A hrajete na nějaký hudební nástroj? Ano. No tak dneska večer budete, můžu vás poprosit. Není to vůbec náročné, tady tomu to se přezbývá. Tamburína, ano, zatleskejte našemu druhému hostu, sorry. Jak se jmenujete, ať vás... Ale je. Petr? Pepe.
Takže máme tady Pepeho a Pepe zažije na vlastní kůži nahou. No. To budete cítit, jo? Jo, a je tam takové jako dupání, takže když vy mi pomůžete tleskáním, tak to bude super. Woo! Jo! Ránu často se mi stává, ležím a jsem opitá, nemůžu vstát, tomu všemu bolí mě hlava, bez peně jsem nahá. Vedle mě ale někdo spává, nechápu jsem opitá, nechci se ptát, proč a jak opí se to stává, bez peně jsem nahá. Jsem nahá, přírodní fenomén, stejná jako ty jsem, no jsem já totiž jsem nahá, přírodní fenomén, stejná jako ty jsem, no jsem já, kdo jsi ty? Aha, nevím, proč za vinu mi dáváš, večer jako víno byl, nevzpomínáš, to, že jsme spolu a ty strádáš a se mnou jen máváš. Se mněm si můj milý zahráváš, otevíráš komnaty, kde jsme jen já a ty, na mou duši mi totiž sáháš, nemáme své šaty. Jsem nahá, přírodní fenomén, stejná jako ty jsem, kdo jsem já totiž jsem nahá, přírodní fenomén, stejná jako ty jsem, kdo jsem já totiž jsem nahá, přírodní fenomén, totiž jsem nahá. Vrátit zpět, slyšet jen těch pár vět, krásná si ty s tebou vyžil, uprostřed všech pouští, ženu neopouští. Děkuju, že můžu být s vámi. Nahá, přírodní fenomén, stejná jako vy v pantu jsem. Jsem nahá, přírodní fenomén, stejná jako vy jsem, kdo jsem já totiž jsem nahá, přírodní fenomén, stejná jako vy jsem, kdo jsem já totiž jsem nahá, přírodní fenomén, stejná jako vy jsem, kdo jsem já totiž jsem přírodní fenomén, stejná jako vy jsem, kdo jsem já a kdo jsi ty. Děkuji moc! Pepe, dobře. Děkuji moc. Pepe, jak jsi to užil? Žádná sranda taková muzika, co? Ale rytmus držel, jo, byl dobrý. Ještě tleskám já Pepemu, děkuju. No dneska je to v tom horkém dni. Mě tak napadá, co jiného, no ty jsi takový přírodní fenomén, to je jasný, a teď mi řekni, takových žen se občas muži trošku bojí. Tak jak to je? To jsi neměla vypínat. Raz, dva, tři. No, víš co, já asi nebudu mluvit. To musíš, mi tady tato talk show je taky o tom, že vás chceme dostat i ty věci, které normálně do rozhovoru neříkáte. No, tak bojí. Jako jo. Není to sranda. Ten příval té energie najednou toho chlapa úplně rozbije a on si říká... No. Jo, máš pravdu. Ale víc.
Ale já nevím, jako co bych ti měla říct víc, prostě není to jednoduché. A tak jako každý jsme nějaký zase, abych to globalizovala. A měla jsi to tak jako vždycky už od těch jako pubertálních let nebo od dětství, že si prostě ty kluky tak jako schrnula tou energii a oni zůstali úplně perplex z toho. Jo, no. Jako, co chceš vědět? No všechno samozřejmě, všechno. Jestli třeba, měla jsi chlapce třeba, který najednou jako řekl, hele, jako jsi strašně super, ale já to prostě jako nezvládám tu energii, nebo třeba něco takového. Jo, nebo chtěli mít ode mě jako fakt jako klid normálně, prostě odešli a řekli, že to nezvládají a šel se proluftovat na kole, jenom ať není se mnou, protože to prostě fakt nezvládnu. Takže... A já jsem jela za ním, protože jsem nechápala, že to se mnou nezvládá. Tak to byl určitě moc rád. Jako. No nebyl. Že jsi mu dala ten prostor. Jo. No a tak dneska už to chápu, že jo. Tady ty jsem byla mladší a jako nevycválanější. Ne, jako dneska už jako ten prostor zase chci mít i já třeba sama pro sebe. Jo, a je to dobrý, no. Takže jo, už umíš dát ten prostor i jo, tomu druhému. Jo, jo. Byť jako je to, jako ohledně toho partnerství, to je prostě škola na celý život, víš. Tak partnerství, to je ta nejtěžší disciplína, no, to všichni víme, že jo. Jako já jsem si říkala, že jak jsem schopná třeba ovládat své emoce a jak slycháváme, jak se bavíme s kamarádkama třeba nebo tak a teď ona řeší ty své problémy a my jako radíme s tím nadhledem, no jenže potom, když se nás týká samotný, tak jsme z toho na prášky, no, protože jsme to v tom emočně samozřejmě zavázáni a to je jako právě správně, je to vlastně fajn, že máme ty pády a pak jako zase ty vzestupy a to usměřování a tak, no. Bezvášně se nedá žít, to je naprosto jasné, já s tím souhlasím. Mm. A umělec bezvášně by vlastně vůbec nemohl existovat. Mm. Ještě k těm mužům. Inspiruje tě jako ke skládání písní, nebo jako... Jo. Jo? Jo, to je nejlepší inspirace. Vždycky, když mě nasere, on snad se nebude dívat. Ale určitě se bude dívat. Ať už to byl kterýkoliv. Tak potom prostě víš, jako mě to tak... Já, mě to tak strašně uvolní, já to tam všechno jako nasypu jim to, víš. Oni se potom divějí. Diví. No ale mě se uleví a to je důležité. A třeba bylo to tak, že se nějaký z tvých ex-partnerů jako poznal v té písni a řekl, tak jako, nevím, co si tím myslela, nebo něco takového. No, no, jako, jo, no. Říkal, že bych měla radši jako s ním mluvit a nedávat to do písní, teda. Ale mě to prostě vyhovovalo více v těch písničkách. Já prostě se nerada hádám třeba. Já se fakt nerada hádám. Jo, já si to prostě v sobě, nebo jako popovídám... Já bych se s tebou ani nechtěl hádat, teda se přiznám. Jako. Ale já to neumím. Jo, já ti jako řeknu, že to tak nebude. Řekneš to důrazně. Důrazně, ano. Ale jako, že bych prostě... Jak někde italská jako, že jo, domácnost nebo tak. Tak to je fakt, jako si to tam u toho pijanka radši se seberu a jako klidek. Mě by zajímalo, jaké je tvoje publikum? Jsou to spíš muži nebo jsou to spíš ženy? Tak se podívejme. No, tady je to půl na půl. Tady je to půl na půl, ale to je asi jako... Výjimka? Nebo ne, já nevím. Jako jsou to všichni strašně fajn lidi a za to jsem nejšťastnější, víš, že to jsem si jako přála mít jako skvělé publikum a to mám. Jako troufám si to říct, že jsem na to pyšná. Já jsem jako směřoval vlastně k tomu, protože mi kdysi Klára Vitisková říkala, že jako vlastně ženy jsou mnohem lepší faninky, jo? Že to je vlastně lepší jako crew faninkovská, jo? Že ti chlapi, já to taky znám z koncertu, že ti chlapi tak vždycky maximálně přišli a vždycky řekli, jo, dobrý, dali si pivo, jdeš na cigáru nebo na panáka, jo, a tak celý, jo? Ale holky jsou ty, které si vlastně kupují CDčka a trička a takhle, tak jestli třeba i v tom prodeji toho merče, jestli jako to jde poznat, nebo je to rovnocenný? Víš, já jsem to vlastně nikdy tak jako
nerozdělovala muži. Uznáš podle ženy. Toho, jak máš mužské trička, že jo, a ženské, jo, který je víc prodaný. Jo, tak víš co, já už jsem to jako vlastně dělala se záměrem, že chlapi si tolik trička nekupují, takže... A to jsem právě, to jsem si právě myslel. A takže jsi vlastně ano, na to na, jako odpověděl sám, takže jo, máš pravdu, že asi ženy jako vedou. Všeobecně, ne? No je to paráda, holky prostě. Jo, díky. Ženy. No. Dáme další písničku? Ženy? Jako, můžem. O ženě nějak? Ženskou? No, ženskou, tak ženskou, jo. Tak to jo, tak to mám pro ženy. Nevadí, že vyberu já teda. Tak já se zeptám, jestli znáte písničku Ovládáš? No, tak ty jsi největší fanoušek, Davide, že? Tak ty to musíš znát. Vy znáte, super. Tak hraju pro vás, pro které to znáte. Už to nevypínej. Už to nebudu vypínat a budu ráda, když si se mnou zaspíváte. Chodívám spát, bydlí tam muž, co říká mi zlato a neumí vážně moc lhát. Chodívám k němu se čbánem vody, on povídá, že má mě rád. Žít se mnou chce už prý od té doby, co může si se mnou jen hrát. Varám, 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 on přece není můj pán. Param, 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 já nelituji ničeho. Jenže to je ten muž, mámo, táto, kterého já ráda mám. Odpustím mu i to špinavé bláto, co na mě hází on sám. Nemůžu za to, že přeci tyhle věci nosí si v srdci jak pán. Bolí mě srdíčko už jenom maličko, láska je silná jak tráv. Param, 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 on přece není můj pán. Param, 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 nelituji ničeho, ráda ho mám. I na vás. Zkusme to, je to jednoduché. Hej, param, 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 on přece není můj pán. Param, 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 já nelituji ničeho. Naposledy, param. Proč jen ovládáš mě, nejsem tvá holka, kterou ty můžeš mávat, jak chceš. Ovládáš mě, nejsem tvá holka, které ty můžeš nadávat, jak chceš. Ale já se nenechám. Vždyť přeci ty ani ty nejsem můj pán.
smíš se na mě zvát. Ale co když řeknu to mamě, já nemusím tě varovat. Vím, proč pláčeš, slzy své vláčeš, sebou domů stále sám. Pozdě pláčeš, slzy své vláčeš, na tebe já nečekám. Protože ovládáš, že nejsem tvá holka, ča, ča, ča. Ovládáš, že nejsem tvá holka, ča, ča, ča. Ovládáš, že nejsem tvá holka, ovládáš, že nejsem tvá holka. Děkuji moc. Tebe spíš vlastně všichni řadí jako k písničkářskému proudu. Cítíš se tak jako písničkářka? Jo, určitě. Jako u nás vlastně jako je takové to kliše, že písničkář je zaškatulkován jako do folku, jo, trendství a tady tohoto obvětví, ale... Já myslím, že už to trošku neplatí, jako ještě možná jo. V 90. to byl takhle nějak jako možná, ale... A už to je spíše takový jako songwriting, jakože prostě, ale jako v překladu je to písničkářka, takže ano, jako jsem písničkářka. Jasně, asi. Songwriting, písničkářka, jako chápu, a co vlastně, ale v písničkách, které máš na internetu, jo, které už mají třeba videoklipy, už trošičku koketuješ se středním proudem, jako s nějakým v podstatě popem, a nemyslím to vůbec hanlivě, protože napsat kvalitní popovou skladbu, to je jedna z nejtěžších disciplín. Lidi si myslí, že jako je to easy, ale to vlastně vůbec není jednoduché. Jaký máš jakoby, tady k tomuhle názor? Jako, šla by si dělat třeba úplně populární věci? Bez jako harmoniky třeba? No já vám dám jako takové přiznání, protože já jsem hodně konfrontovala jako s tím popem, když jsem byla v Praze a viděla jsem to všude kolem sebe, jak fungujou, tak mě to jako lákalo. Já jsem jako se viděla v tom, že fakt budu dělat pop a jiná cesta a mainstream a jiná cesta nevede, jo, abych mohla tu hudbu dělat jinak. Proto jsem vyhledávala vlastně mainstreamové producenty, kteří ty nahrávky do tohoto kabátu hodili. No, ale zaplať pambu za to, že jsem se vrátila tady zpátky do Beskyd, protože já jsem si hledala tu cestu, anebo ta cesta jako je pořád, jako na ní je pořád co objevovat. Ale až tady, jako doma, můžu říct, že se cítím jako svá a nesvázaná, nemusím nikoho poslouchat, jak prostě to chce, aby to znělo. A potkala jsem se s Lukášem Hradilem, kterého zdravím, a to bylo prostě, to si tak sedlo, jako když si fakt něco má sednout, tak si to normálně sedne, ale tam proběhla ta chemie hudební, která to potřebovala, a vlastně nové CDčko už produkuje on, děláme na tom spolu a vlastně od mainstreamu to má, já si myslím, hodně daleko. To je vlastně zajímavá věc, jako spousta lidí si neuvědomuje, že za tou deskou dost často stojí nějaký producent, jo? To je ten chlapík, který sedí za tím mixážním pultem a říká, hele, tuhle sloku změníme, tady uděláme refren trošku jinak a tady to zaspívej trošičku taky jinak. Jo? Ty jsi říkala, že jsi spolupracovala s producentama z Prahy, vím, že jsi dělala s Lukášem Chromkem, který má za sebou spoustu jako skvělých výstupů, třeba poslední, že jo, Tělo s Evou Farnou. A takže vlastně měla si pocit, že jako to nebylo to ono, jo? Nebo že ti tlačí jako třeba ti jako producenti popoví do něčeho, co ty nejsi, nebo si to zjistila až potom, že to nejsi ty? Já jsem to zjistila až potom, já jsem to chtěla, takže oni dostali zadání ode mě, v podstatě udělejme popovou věc, dostaňme to do rádií, jo? Ať já můžu jako fungovat, protože to jsem vnímala jako jedinou možnou cestu, která v dnešní době je, protože když jste samozřejmě jako známí, tak na vás chodí lidé, že jo? A když nejste známí, tak si tu cestu jako budujete mnohem vlastně, jako je ta cesta trnitější, je náročnější, ale o to víc jako teďkom za sebe můžu říct, že je upřímnější a jako člověk se těší vlastně z každého toho kroku. No a ten Lukáš, jako když se vrátím ještě k Lukášovi, on je jako skvělý, oni to fakt umí dělat dobře, jo, a on jako udělal, on dělal nahou vlastně tu skladbu
a udělal ji jako, jak nejlépe mohl, protože on tam propojil, mu se podařilo fakt propojit ty folklorní prvky s tím mainstreamem, jo? Což je jako strašně těžký úkol a vlastně tady tato skladba jsem vnímal a tak jako v té mojí jako nějakém fungování, tak byl takový výkop, jako, takže mu se to podařilo, si myslím. No, on je bez pochyby kvalitní producent, nicméně podařilo se nakonec tu písničku dostat do nějakého rádia, hrál to? To vůbec. Pokud za vámi nestojí nějaké vydavatelství, jo, nebo jako snažila jsem se jako navazat spolupráci na Universal, protože jsem, že jo, ještě oslovovala Dalibora Cidlinského, který jako má za sebou, že jo, řadu Marka Ztraceného, produkuje Xindla se Slzou vlastně, ne, možná, že ještě teďkom produkuje. Takže přes něho jsem si říkala, že by ta cesta tam jako byla možná, no, ale oni mi řekli, že vlastně už jsem jako stará. To mi bylo tehdy 27, že? Nebo takhle, já jsem si to tak přeinterpretovala. Oni říkali, že začínají pracovat s mladými umělci. tak jsem jako pochopila, že jsem asi už stará. Ale mysleli tím jako úplného začátku, jako ideálně s 15-letými mladičkými, naivními, když to jako nemyslím... Které můžou dobře zpracovat a které můžou vytvarovat. A to je jako... To je produkt potom, že jo, takový vlastně. A třeba ze zahraničních písničkářek, nebo vlastně, jak to máš s posloucháním hudby zahraniční versus česká? Já strašně ráda poslouchám jako kamarády, co jako vydávají, tak vždycky sleduju, takže možná dá se říct, že teďkom... Jsi podle mě úplně jako výjimka, protože většinou to bývá tak, že vždycky dostane někdo CDčko a pak si ho poslechne třeba za rok. Aha, ne, mě to jako fakt baví a baví mě ta scéna jako tady okolo, i skrz vlastně toho Ostravanu, poznávám jako nové lidi, nové muzikanty, jo, a je to fajn. Jako... No, mi řekni, kteří jsou tady, udělej trošku reklamu tady, jo, místní tak, scéně, hudební. Třeba Tomáš Ptáček a Ptakustik, jako jsou úžasní, to omílám to CDčko už třeba jako rok, jo, a má tak skvělé texty, má skvělé melodie a on má jako fakt velký potenciál, jako myslím si, a taky jako, co jsem ho naštudovala, když jsem s ním dělala rozhovor, tak taky jako konfrontoval s tím, jako jít do toho popu, ale ne, stojí si za svým a dělá to, jak nejlépe umí, a to si myslím, že je jediná cesta, jak jako přežít. Byť potom už je otázka, jestli to člověk si může dovolit dělat naplno, a nebo má k tomu zaměstnání. Já mám to obrovské štěstí, že mám takové rodinné zázemí, tím, že rodiče jsou muzikanti, respektují to, chápou to a podporovali mě vlastně fakt od těch prvních kručků v tom, abych tu muziku mohla dělat, tak já si můžu dovolit dělat opravdu jenom tu muziku a nevěnuju se v podstatě ničemu jinému a veškerou pozornost dávám tomu. Jo. To je vlastně zásadní, no, protože člověk potom rozředí tu energii jako do té práce a jako skládejte potom hity jeden za druhým, když přijdete v 6 šichty, že jo, jako to už tak úplně není vždycky úplně easy. Jako. No, to vlastně ani nejde. No a teď jsem se viděla s Renem Součkem, toho určitě znáte, budeme mít koncert, dvojkoncert ve Frýdku Místku ve nově vznikajícím klubu Zkušebna někde na podzim, tak to bude příjemné, to, na to se moc těším, to je taky tož jako fajný synek. No a tak o Davidu Vstypkovi bychom mohli taky mluvit, že teď jsem si oblíbila jejich písničku. No a to je právě to, jak se omílá ta píseň. Když jsem slyšela, jak s Kateřinou Marií Tichou naspívali tu Divokou, jestli znáte písničku, moc hezká. A na první poslech mě vůbec nezaujala. No a potom, jako až třeba po čase jsem se k ní dostala, já jsem takový magor, že když se mi písnička zalíbí, tak já ji fakt jedu celý den. A včera jsem byla na bruslích, no především to jedno. A prostě pořád dokola a furt Divoká, divoká, jako ta řeka. Ale teď co nejlepší, já si to jako zpívám, že jo? Na těch bruslích, takže já jedu a teď si to zpívám, teď ti lidi se jako dívají. Prostě. Ty teďka bydlíš kde? Já bydlím v Palkovicích. V Palkovicích pořád, jasně. Jo, no bydlím se svojí babičkou, jako přestěhovala jsem se ob ulici, od rodičů k babičce a je to nádherné, já jsem za to tak šťastná. To je prostě... Jsi to již představoval v té Ostravě, jako jak ty jezdí na těch bruslích a vyřváváš. Ne, na Olešné, jako na Olešné.
Tam to mám kousek, já přímo z domu můžu jít na Olešnou a zase se vrátit zpátky, takže a babičku taky moc pozdravuju, ta se u mě jako stará úplně, tam se mám jako v pálonce normálně. Ještě jsem se někde dočetl, to mě docela zaujalo, že máte rodinnou farmu nebo něco. No tak jako farma to je možná jako přehnané slovo, ale můj otec je milovník koz. Koz. Jako, rozumím. On je fakt milovník, jako v širokém slova smyslu. No ale ty kozy mu něco dělají, jako, a on prostě musí mít kozy mlíko, jo, a mamka vyrábí kozy síry, výborné, no a samozřejmě... To mi musíš potom dát kontakt, protože já miluju kozy taky. Fakt? Jasně, jasně. No, tak nějak se domluvíme. No. Oni to mají pro vlastní spotřebu právě, že to je tak jako, ten sýr se třeba, jo, ona se s tím plichtí jako 3 dny, nebo to je fakt jako strašně náročný proces. Jo, ale tak to mlíko je... Můžeš to taky udělat, jako ten ne, sír? Ani ne, nemám, ani nemám jako ambice na to, je to fakt hodně času. A možná, jako možná to přijde jako s věkem, jo? Ale zatím jako... A kolik má tatínek kos? No víš co, tam jich je fakt strašně hodně, jako je třeba, troufám si říct, se narodili malé, že jo, teď 3 porodili, po 2. Já myslím, že třeba 15 tam může být, jako 10 až 15, jako prostě tam, no ale k tomu máme 3 prasátka, jsme udělali tačkovi na narozeniny překvapení, co by ještě mohl mít, tak jsme takové ty malé zakrslé, gotingenské se myslím jmenujou, no ale to je tak roztomilé zvíře normálně, jako to je radost se na to dívat, jak ono, jako se rochně, víš, tam blátě a teď, jak se na tebe kouká, normálně fakt jenom, já někdy, jak si chci odpočinout, tak si tam jako zajdu do té ohrady a teď jenom ty zvířata pozoruju, protože to je normálně. Že ty preferuješ spíše prasata než kozy. A tak oni jsou hezky, jako jsou všichni hezci, no, jak oni si tam všichni... Možná, že třeba užít prasečí farmu jednou, jo, třeba. No, já myslím, že... Nechala bych tu otázku otevřenou, jako nejsem úplně taková ta selka tradiční, která jako by tu zvěř obstarávala. Jako je tomu člověk musí být oddaný. Jako. To je jak muzika, tak je prostě farma. Jo? Ty slepice prostě furt, jako, no tak slepice zrovna moc náročné nejsou, že jo? Máte i slepice. Jo, jo, tím jsem chtěla říct, že máme domácí vajíčka, ty jsou úžasné. No a to je, myslím si, asi všechno. Takže nic, jako... Já jsem chtěla ještě... Tak jako každý nemá doma 15 kozy, jako a 3 prasata a slepice, jako... A ještě kachny teda. Ještě no tam, a kachny ještě. Ještě vlastně. Tam vždycky kachny a ten tatík volá kači, kači, kači a vždycky co je, jo, na ně. Už volají? Jo, jo. Balím se? Ano. Jo, takže je to tam, je to, ano, a pstruhy v rybníku ještě teda, to jsme... A ještě teda... Ne. To je vše, ne, to je fakt všechno, ale ono to je hezké se na to přijít podívat, ale fakt, já nevím, jestli jako někdo máte doma jako zvířátka, jako pes, že jo, to tak jako považujeme za normální nebo za samozřejmost, ale taky to vydá hodně energie, no, ale tam jako ten statek, jako i když malý, no uf, byla jsem párkrát na seně s dědou. A radši se věnuješ skládání písniček. Jo, jo, ale vždycky ráda, zase vždycky ráda pomůžu. Jako je to náhodou pěkný relax, ale jenom chvilinku. Zaspíváš nám? Jo, moc ráda. Co byste si dali? Je tady někdo, kdo jste přišli třeba s tím, že byste chtěli slyšet nějakou písničku, abych vám zaspívala? Jako můžete... Můžete se projevit, nebo můžete si ji zaspívat i vy, já vás k tomu doprovodím. Já bych chtěl. Tak jo. Konec kariéry. Laj, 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 la, laj, la, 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 la. Jo, a Honzo, laj, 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 zpíváš jako bez legrace. A vy laj, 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 lujete taky, jo? 1, 2, a tleskáte do toho, jo? Hej! Laj, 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 la, laj, la, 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 laj, laj, laj. Cesta je daleká, chlapi mě nelíbaj, to mě už nebaví, tak hudbo prosím.
zastaví. Laj, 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 vše věda, co na tom lidi maj, dívá se už jen děda. Zvířecí farma, ráj, s bohem totalito, ten starý jinotaj, mlátit tě jako žito. Laj, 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 čas, dost už kariéry, zkouším to pořád zas, konec je mojí éry, končí to tragicky, svlíkám se v turbíně, je výkon nadlidský, vyrovnat se barbíně, laj, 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 je to dost velký zlak od společnosti všude. Bojím se neznáma, skočím do propasti, bude ze mě dáma. Už jsem s vámi v té pasti. Jde tancovat tež? To je živé? Dívejte se na to, tyjo, ten jak mé plišák. Jo, ale paří dobře. Laj, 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 la, laj, la, la, la. Začátek kariéry, doufám tedy, pro tyto talk show s Honzou Kunzem. Zatleskejte mu taky, že to jako... Já doufám taky, že se vám budou tyhle talk show líbit. Víte, že pro vás chystáme už tam další různé zajímavé lidi a že se tady ještě objevíte. Já počkám, než se napiješ, protože teda jako v tom vedru to dávat, zpívat a ještě takhle pařit. Vodu. Já miluju vodu. Voda má... No, to je nejlepší prostě tekutina na poj ever, že? Je výkon nadlidský vyrovnat se barbíně? Jo, já myslím, že jo. Ty je, Brťo. Cítíš jako tlak v dnešním světě jako i vlastně jako umělec jako na vizualitu? No, jako cítila, když jsem byla v té Praze, tak jsem to vlastně jako vnímala mnohem víc, než jako tady. Tady právě už jako nacházím, nebo ty svoje kořeny jako mám, jo, ale tak, jak se cítím být jako svobodná sama sebou, jo, tady vidíte, teďkom vzniká jako nový kostým, tady místní umělkyně Pumně, děkuju moc, zatleskejte jí, prosím, ona mi to dneska donesla, tady tento, toto krásné vyšívané, jo, takže vlastně se nesnažím házet se do nějaké role barbíny, prostě tak, jak to cítím, tak, jak je mi fajn, víš, žádné jako ty brďo štekle, to bych asi nezvládla. Já jsem většinu času jako vystupovala boso, ale potom jsem měla strašně špinavé nohy. To jsme tady s Peťou jako řešili a potom to drhnout, to je strašná práce. No, ty paty nevydrhneš, no. To, jako, to musí druhý člověk. Jako. Jo, jo, no právě. Tak. Takže jsem zvolila jako boty, no. Tak. A pro vás písnička, málem jsme se zvykli. Thank you.
mezi námi, když ne láska? Co je to mezi námi, když ne přátelství? Co je to mezi námi, snadné sáska? Co je to mezi námi, snadné šílenství? Ale málem jsme si na sebe zvykli, pozor, je to nebezpečné. Ale málem jsme si na sebe zvykli, může to být. Ale málem jsme si na sebe zvykli, pozor, je to nebezpečné. Ale málem jsme si na sebe zvykli. Každý z nás, ať si tomu říká, jak chce. Jsme svobodní, jsme svobodní, jsme svobodní. Můžeme dál si žít ve své masce. Že jsme svobodní, že jsme svobodní, že jsme svobodní. Ale málem jsme si na sebe zvykli, pozor, je to nebezpečné. Ale málem jsme si na sebe zvykli, může to být. Ale málem jsme si na sebe zvykli, pozor, je to nebezpečné. Ale málem jsme si na sebe zvykli, může to být. Ocitáme se dál v naší bublině. Já čekám, kdy konečně praskne. V bublině tak trochu nevinně. Já čekám, kdy bude všechno jasné. Málem jsme si na sebe zvykli, pozor, je to nebezpečné. Ale málem jsme si na sebe zvykli, může to být. Ale málem jsme si na sebe zvykli, pozor, je to nebezpečné. Děkuji moc. My děkujeme. Ty jsi procestovala vlastně kus světa, dneska už jsme se toho dotkli. Která země pro tebe byla nebo byla pro tebe nějaká země nejzajímavější, která z těch zemí? No, úplně nejvíc asi, co se týče jako hor, především mě zaujala Gruzie. No a i vlastně jako ti lidé byli strašně otevření, vlastně jako neskutečně. Když jsme tam přišli do toho jako guest houseu, dá se říct, tak ty jako mámušky, bábušky se u nás starali jako o vlastní a teď na tu snídani vám dají všechno, jako je bio, všechno je z jejich zahrádky a k tomu vám dají čaču, vinovicu a musíš pít, ať chceš, nebo ne, že od rána oni prostě, oni jsou úplně happy. Jako, co mě jako mrzelo, byl tam jako bordel, fakt tam byl nepořádek, řidiči jezdili tak rychle, že jsem se bála o svůj život.
Jo, ale to jako ta příroda je neuvěřitelná, víš, že a nikdo tam není, tam jako nepotkáte, tam vlastně my jsme tam byli furt sami v těch 3000ovkách, jo, a mohli jsme se jako stanovat, kde jsme chtěli, jako víš, přechody, jako super, doporučuju, a když už se to mění, protože už v těch jako horských vesničkách staví hotely, což si myslím, že je strašná škoda, protože to ztratí jako turizost, tu krásu, víš, toho, no, ale tak to je prostě, tak to je. A jaký typ cestovatele si? Teda si jako ten člověk, který jako hned dorazí do toho hlavního města, přiletí a hned fičí do hor, nebo máš ráda vlastně i jako to klokotání nějakého velkoměsta? Jako... Ve městě se zdržuju co nejméně. Takže ne. Ani třeba jako velkoměsta ti prostě nic neříkají. Já třeba miluju jako být v New Yorku, klidně se tam strávím jako 2 týdny, jo, nebo prostě tady tyhle věci, to mě taky baví. Mm. Jo. Ale vím právě, že lidi to mají různě a jsou někteří lidi, kteří cestují hlavně kvůli té přírodě. Mm. No, jako město jako takovou bych si jako turistickou destinaci nevybrala. Už jako byla jsem v Paříži, protože jsem si říkala, každý jako paří, takže musím taky pařit v Paříži. Tak tam jsme jako tam jsme byli, ale jinak jako vždycky to jsou hory prostě. No. Teď jsme byli v Dolomitech. To prostě tam jsem byla poprvé, strašně dlouho jsem tam chtěla jet. A je to relativně jako blízko, ale jako uvědomila jsem si, nebo to si uvědomuju pokaždé, když jsem v horách, tu moc a sílu hor, přírody, jako, že se s váma vůbec nemá, že tam jsem... Měla jsem dvakrát strach, jako jako v té přírodě, když to vezmu, jako strachy takové, které míváme v běžném životě, že už jsem se jednou málo nabourala, jako a takhle, tak to také samozřejmě, ale v té přírodě to jo, jsem jednou zažila, jestli vás to teda zajímá, já jsem začala mluvit, jsem se vás nezajímala, jestli vás to teda zajímá. Jo, super. Tak jsem byla ještě loni za přáteli na Islandu. No a oni jsou fakt ale magoři. Oni jsou ještě větší blázni, než jako já mám ráda tak střídmě ty hory, ale oni jsou fakt jako extremisté. No a oni jako lozí i po těch jako ledovcích, mačky, cepiny a tohle. No a říkali, jestli to chci zkusit. A já si říkám, že v životě by se mělo jako všechno zkusit. Dneska už si to nemyslím. No a tak říkám jako samozřejmě, jo, jdeme na to, měli jsme tam průvodce, kamaráda a on prostě jako pojď, šup, jako ovázal mě, jo, do toho sedáku, dal mi prostě mačky, cepiny a teď mě začal spouštět normálně takovou škvírou, kde šla vidět mezi dvěmi ledovci, kde šla vidět jenom tma, nic, jako nekonečná díra a to je nejhorší, když se podíváte dolů, jo. Teďko já jsem se podívala a já fakt neumím, jako lezení po skalách mě baví, ale tady na tom musí být nějaká technika. No a teďko prostě já jsem se na to přibáčkala a teď jsem okolo prostě do toho ledovce a říkám, prosím, vytáhněte mě. Jo, ale to je takový pocit bezmoci, že já nemůžu, já jsem se tak jako rozklepala vlastně a to tělo není schopno vůbec nějak jako reagovat rozumově, když vím, že jsem se měla sklidnit, teď oni do tebe valí, že jo, ať se uklidníš, ale to prostě nejde. Jo. No a ten stejný pocit jsem zažila jako v těch Dolomitech, kdy jsme šli jako dečkovou feratu a to bylo bez těch kramlí. No a tam bylo právě jenom lano a teď vlastně taky byla důležitá lezecká technika k tomu, kterou já prostě lezu, když jsem jištěná, tak je to v pohodě, ale teď jsem se tam měla spolehnout sama na sebe a teď prostě jsem, že jo, frajerka, pohoda, dám to. No a teď jsem vystoupila, jo, první kruček, druhý kruček, jo, teď jsem se začala třást a teď se podívám pod sebe a vlastně ta karabina se sekla v tom přechodu mezi vlastně tím jedním a druhým lanem. No tak to já jsem myslela, že normálně končím. Já jsem se už tež loučila se životem, no. Přátelé, poslední písnička Kači. Moc děkujeme, že jste tady byli a snad jste si to užili. Díky. Děkuju. Ne, fakt. Děkuju vám, co jste došli. A co, že jste došli, že jste vydrželi nás poslouchat 2 hodiny? Zatleskejte si, jste boží. No a teďkom je na vás, jakou dám poslední písničku, jako jo. Tak si to rozmyslete, než se přemístím pomalu k nějakému nástroji. Je tady nějaký dotaz? Ano.
škrtla akordeon a to, protože to už bylo. No, to... tak to bych prosím vynechala. Takže má teda výběr kytara nebo ukulele? Pak? Tak v tom případě na ukulele umím jenom jedinou píseň. To nebude složité, protože je to Lysá hora. Takže pro vás všechny, kteří máte rádi Lysou horu, jsou tady a hory. Chodíte rádi na hory? Jo, všichni jste horalové, tak to jsem ráda. No, tak v tom případě ta písnička je pro vás. A třeba příští rok, protože jsme si říkali, že tu Lysou horu určitě, ten koncert určitě zopakujeme, tak budu ráda, když dorazíte. Je to teda o něco náročnější. Puma, navrhářka, abych upřesnila, tam byla s kamarádkou Anetkou, která na horách byla po 15 letech. Tak to říkám jako, tak to klobouček. To je fakt frajerka. Tak vás se to asi netýká, ale zase jako toho jsem si fakt cenila. Vyřiď pozdravy Anetce. Pam, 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 bez kdy mám nejradši. Kam se podíváš, tam je krásně. Hory a fajn lidi mi stačí. Vždyť Petr Bezruč tady taky skládal básně. Tak třeba Marička McDonova. Honza Čupa zdraví, zítra půjde znova. Lysá hora, LH24, taky beskydská sedmička. Lysá hora, nahoru, dolů, dokola, taká fajná rozcvička. Já vím, že všude je dobře, ale v Beskydech nejlíp. Já vím, že všude je dobře, ale v Beskydech nejlíp. Co říkáte na to, že by vás teďkom postavila na poslední sloku a refren, abyste se trochu probrali, že jo? Můžete si to, k tomu trsnout i tlesknout, ať to jako ukončíme trošku jako v čipernější náladě. Pam, pam, na vrcholu dám si Radegast, pivečko naše, jo, to, co má říct, pomodlíme se za svou vlast, hej! Beskydy baví, je tu dost báječných míst. Tak třeba Ostravice krásná, Šance tance lajské, no kde to více krás má? V Pantu Lysá hora, LH24, taky beskydská sedmička. Jo, vy to znáte, Lysá hora, nahoru dolů dokola, taká fajná rozcvička. Já vím, že všude je dobře, ale v Beskydech nejlíp. Já vím, že všude je dobře, ale v Beskydech nejlíp. Všude je dobře, všude je dobře, všude je dobře, ale s vámi je tu nejlíp. Všude je dobře, všude je dobře, všude je dobře, ale v Pantu s vámi mi tady fakt bylo dobře a nejlíp. Děkuju moc, jste skvělí.